Je tady pan Odvárka, jasně ho poznávám. Dobrý den, když jste tady vy, je všechno na nejlepší cestě. Tak a teď se podíváme tady na takový zprávičky. Kněz stříkal po věřících svěcenou vodu z vodní pistole, držel tak rozestup mezi lidmi. To si představuju, jak pak přišel do zákristy a smál se, že si mysleli, že ta voda byla svěcena. No. Místopředsedkyně krajského soudu řídila, měla 1,8 promile a v autě vezla děti. To taková sranda není, ale na konci té zprávy je, že předsedkyně soudu jí marně žádá, aby rezignovala na funkci. Musí počkat, až vystřízliví. Vodáci nemají letos soulodit. Si překlep, ne? Jako... Jsme včera soulodili, to je... Nebo tady, hlavně tady nesouloďte. Nikdy to slovo neviděl, nikdy. Téměř polovina mužů má za to, že doma učí děti oni, souhlasí s tím 3% žen. To je klasika, to znám. Rozestupy zajištěny v kavárně dali hostům na hlavy pěnové nudle do bazénu. Aby si to drželi tykadlama. No, je to taky řešení. A pak tady tohle miluju, ono je to sice starší, ale to je český. Tenhle ten člověk, který je nahej, ale měl roušku a brejle, byl perfektně hygienicky vybavený, říkal, přijel jsem z vesmíru a stál na náměstí Republiky nahej. Tak já tě tady vítám mezi náma pozemšťanama. No, to by bylo pro dnešek všechno.